čáru, co popřeješ? Ono to bude teďka taky takový, ale no, musíme prostě se jednou prachy, aspoň 100 000 musíme někde se, musíme nějak se. A máme od Katalánu boky na koši, rosák, nabíračka, pároj na stroji, trafona, teďka jety na rozdělovači, kochna, vyměl, kachna by měl být na levém proudu a krtek by měl být na pravém, takže to je sedmice z týmu Nebílovy a okres Plzeňi. A je tu čas kolem 22 vteřinek. 22.61 zapisujeme pro tento tým.